Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci ISEC a povídat si budu s dvěma dámami, s paní Michaelou Sapíkovou a její kolegyní Michaelou Hruškovou. Dámy, hezký večer. Hezký večer vám. Přišli jste z organizace ISEC. Co děláte? Pro koho to děláte? A jak to děláte? Dobře, tak naše organizace se zaměřuje primárně na rozvoj mladých lidí ve věku 18 až 30 let, ale převážně máme naše členy ve studentech, takže studenty hlavně. A zaměřujeme se na to skrze dobrovolnické i pracovní stáže, o kterých ještě budeme určitě mluvit. A zároveň děláme lokální a mezinárodní konference, i národní. Na těch se snažíme v lidech vzbudit to, že se chtějí rozvíjet, a potom jim dát i tu příležitost se rozvíjet na pobočkách. Takže tohleto je vlastně to gro toho všeho, co děláme, ten rozvoj. Vy svým zájemcům, studentům nabízíte členství. Proč je výhodné být členem vaší organizace ISEC? Mm-hmm. Skrze to, že máme dost partnerů, ať už McDonald's, Coca-Cola nebo všechny tyhle ty velké firmy, tak s námi spolupracují a dělají třeba pro nás workshopy zdarma, díky tomu, že právě v nás vidí potenciál a potom i v našich řadách třeba hledají budoucí zaměstnance, tak naši členi právě skrze toho, co to můžou získat skills, takže rozvoj znovu. A díky tomu, že u nás nepotřebujete mít vlastně žádný podklad k tomu, abyste se k nám dostali, v podstatě stačí, když tu vizi, kterou máme my, tedy rozvoj a celkově jako mír ve světě, sdílíte, tak můžete hodně rychle jít jako na vyšší pozice a zkusit si, jak funguje management, jak fungují finance, HR a marketing. A nemusíte se bát, že třeba něco zkazíte, protože u nás je ta výhoda, že pokud něco zkazíte, tak máte znovu jako šanci to napravit a vlastně to neohrozí vaše finance, rodinu, zdraví, nic, protože stále je to jenom nezisková organizace a stále je to takový jako business na nečisto, bych řekla. A to členství u vás stojí kolik? To se neplatí, to se vůbec neplatí. Mluvila jste o známých firmách, značkách, jako je McDonald's, Coca-Cola, takže spolupracujete u nás na národní úrovni nebo nadnárodní úroveň? Vlastně obojí a my zároveň jako ISEC Česká republika máme nějaké národní partnery, ale pokud jde o větší koncerny, tak máme propojené vlastně firmy na naše mezinárodní úrovni, ale to už je vlastně ve sféře ISEC International a my jsme tady reprezentanti za ISEC Českou republiku. Jak vypadají ty jednotlivé kroky toho přijímání těch nových členů? Mm-hmm. Tak máme portál isec.cz/členství, kde se může člověk zaregistrovat. A následně probíhá takový klasický proces, kde mu zavoláme, sjednáme si s člověkem interview a kde mu blíže vysvětlíme tu organizaci, protože ne každému, tak je to na první pohled jako zřejmé, o co vlastně jde a co všechno si může zkusit a že vlastně nepotřebuje mít k tomu až takový background. A zároveň se ho vyptáme právě na to, jestli se k nám hodí, aby jsme se docílili té win-win situace v podstatě. Potom, pokud má o to stále zájem, protože taky se může stát, že se třeba jako nepotkáme v těch vizích, tak přichází na assessment centrum a tam už si zkouší jednotlivé věci, které opravdu bude už v té organizaci dělat. Takže co se týče sales nebo grafiky nebo projekt managementu, tak si zkusí jako drobnou, takhle drobný úkol, aby zjistil, do čeho jde. A my jsme zjistili, jestli nám ten člověk může být jako prospěšný, ale jsou to takové jako jednoduché věci. Potom se ta rada, která to vybírá, tak se zjistí, jestli ty lidi chce přijmout, přijme je a potom už probíhá klasický onboarding, který je na začátku, tak se sejdou lidi na lokální konferenci a tam mají nějaký úvodní prezentace a právě speech od různých těch lidí, kteří vedou tu organizaci na lokální úrovni. A vy nějakým způsobem směřujete nebo oni si sami vybírají tu cestu? Mm-hmm. Oni určitě zadají jako preference na tom interview, ale právě se snažíme je dostat z jejich komfortní zóny. Takže pokud je to člověk, který se třeba bojí mluvit anglicky, tak ho dáme do nějaké oblasti, kde musí mluvit anglicky, aby se rozvinul. Protože kdyby jsme dělali v té naší organizaci jenom to, co umíme,
tak je to úplně zbytečné, protože se snažíme jít z té komfortní zóny, učit se něco, co jako neumíme, ale jak říkám, snažíme se vždycky setkat v tom středu ta win-win situace, takže něco, co jim bude prospěšné, co jim bude příjemné, ale stále jako z té nekomfortní zóny, z té komfortní zóny vyjdou a aby to jako stále fungovalo v té organizaci. Teď mi řekněte, já už jsem starší ročník, mají mladí lidé chuť vystupovat z komfortní zóny, jsou zvyklí přijímat kritiku? To je docela těžká otázka. Myslím si, že to není věkem nebo generací, ale že pořád záleží od jednotlivých vlastně lidí, tak jak máme ve společnosti, ale stojím si zatím, nebo vidíme to na našich členech, kteří evidentně chtějí vycházet ze své komfortní zóny a nějak se rozvíjet, takže řekla bych, že ano. A oni vás při tom vstupním pohovoru sami upozorní na to, co jim dělá problémy, nebo to vy jako vycítíte a pak je vlastně vyšlete z té komfortní zóny pryč? Vlastně na tom interview se napřímo ptáme, jako co jim dělá problém, v čem by se chtěli zlepšit, protože to by mělo být to jejich proč se vlastně přihlásili. A potom na tom assessment centru, kde si zkouší ty různé úkoly, tak tam to jako odhadneme, potom vidíme, kde třeba ty nedostatky jsou. Jaké máte výsledky? Asi dobré, když fungujete, ale v praxi? V jaký sféře teďka myslíte? Jestli ty studenti, kteří k vám nastoupí, jestli u vás vydrží, anebo jestli po čase třeba odejdou. Jaké je to procento těch lidí, kteří to vydrží až třeba do konce? Tam úplně jako není dokonce nebo nedokonce, protože tam jako i pokud člověk jde na půl roku, tak si odnese strašně moc, protože nahlídne do těch interních procesů, i když se třeba nevyzkouší všechny, tak stále vidí, jak to funguje a považujeme, že jako půl rok je to minimum a většinou jako 80% lidí zůstane ten půl rok, potom třeba 40-50% jde jako na vyšší pozici a jako co se týká výsledku třeba toho členství, můžeme říct, jestli je to úspěšný, tak skoro jako v každý úspěšný firmě, tak najdete ISEKáře, kteří jsou tam zaměstnaní. Máme spoustu třeba firm, které jsou složený v podstatě jenom z ISEKářů, spoustu našich bývalých členů, tak mají vlastní svoje firmy. Takže je to znát, ten dopad. Děkuju. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme organizaci ISEK. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si představujeme organizaci ISEK. A povídám si s Michailou Sapíkovou a s její kolegyní Michailou Hruškovou. Dámy, vy, vaše organizace, vlastně i vy, nabízíte tři druhy stáží, dobrovolnickou stáž, profesní stáž a pedagogickou stáž. Já, když jsem si to studovala, tak ty podmínky toho přijetí a vlastně i toho uplatnění jsou téměř totožné, až možná na tu pedagogickou, i ta profesní vlastně se trošku liší. Tak v čem ty stáže jsou dobré a pro koho jsou? A vlastně všechny ty tři typy stáží jsou pro mladé lidi od 18 do 30 let. Není tam ani u jedné z nich podmínka, že by dotyčný zájemce musel být studentem, ale většina z nich je právě zaměřená na to, že u toho dobrovolnictví je to spíše populární u nějakých studentů, přičemž ty pracovní stáže jsou více oblíbenou absolventů nějakých univerzit nebo pro někoho, kdo si chce vyzkoušet právě práci v zahraničí, takže v tom je asi ten rozdíl. Děkuji za vysvětlení. Začneme tou dobrovolnickou stáží. Pokud nás poslouchá mladý student, nebo nemusí být i student, jak jste sama před chvilkou řekla, tak jak se přihlásit do dobrovolnické stáže? Kam by cestuje? Jak je to s ubytováním, se stravou, s prací, kterou tam bude vykonávat?
Tady je víceméně velice jednoduchý krok. Na našich stránkách ISO.cz se vlastně člověk může přihlásit s tím, že se mu ozve kontaktní osoba, která pro něj bude takový badík napříč celým jeho, celou jeho zkušeností, která mu vlastně pomůže tak nějak ukázat stáže, které by byly pro něho přijatelné, protože to poslední asi člověk dneska v rychlém světě chce. Já bych musel procházet celé stránky, hledat tam stáže, dívat se na ty všechny možnosti. Takže tady to je vlastně něco, co ten náš systém už jako umožňuje, urychluje, že vám vlastně pomůže stáž, na kterou vy jste schopni se přihlásit se svým nějakým backgroundem a zkušenosti a jazykovými dovednosti. A i vlastně ty, pro kterou máte zájem, protože vlastně začátkem tady tohoto je, že člověk vás telefonicky kontaktuje na základě té registrace, domluví se s vámi setkání, ať už online nebo osobní, a vlastně na základě toho, co vy mu odpovíte na telefonu nebo na tom prvním meetingu, tak vám navrhne nějaké právě vaše možnosti na základě toho, co jste si přál. Takže asi tak, co se týče to přihlášení na to stáž. Dobře, ale stejně, co nabízíte za ty pozice pracovní? Kam ten student nebo ten dobrovolník může vycestovat? Do jakých zemí? S jakými zeměmi spolupracujete? Co se týče možností, co tam může dotyčný člověk, ten dobrovolník, dělat, tak hodně záleží na projektu dané země. A vlastně ISEC jako takový existuje ve 114 zemích a každá země má jeden nebo více projektů, na který se zaměřují. Třeba, když dám příklad, naše Česká republika, máme projekt Youth for Impact, který vlastně přivádí stážisty z jiných zemí, kteří tady poté prezentují svou kulturu a nějakým způsobem tím pádem přináší mezinárodní prostředí a zlepšení angličtiny do základních škol. A podobné projekty jsou v jiných zemích, takže stážista může jít přenášet své kultuře, může jít vyučovat angličtinu nebo němčinu, nebo může jít rozšiřovat povědomí o ekologické výuce v nějaké zemi třetího světa. Takže ty možnosti jsou skutku široké a vlastně záleží i dle té země, jaký projekt ona dělá, protože každá země máme vlastně vlastní možnosti a vlastně právo na to, abychom si vybrali, který ten projekt budeme dělat. Takže podle toho. Nabízíte třeba i rozvojové země? Bo kam nejdál vlastně může dobrovolník ISECu vycestovat? A nevím teda, co je vlastně nejdál, ale abych dala nějaký příklad. A může být třeba Brazílie. A docela jsme spolupracovali i s Indonésií, ale myslím si, že nejpopulárnější je právě Evropa, protože je nejvíc transportně a finančně dostupná. Tady musím třeba zmínit Gruzii, což je jeden z našich partnerů. V té dobrovolnické stáži předpokládám, že ten dobrovolník to nedělá za nějaké peníze. Je mu hrazena strava a ubytování, jestli jsem to dobře pochopila. Minimálním nějakým základem, který dobrovolník na stáži dostane, je ubytování zajištěné a jedno teplé jídlo denně. To je vlastně minimum a potom záleží od dané země, od daného projektu, co víc je tam zakryto nebo není. A co se týče financí, ano, jak jsi zmínila, tam vlastně ten plat není, ale to je vlastně všechno, co tě se omlouvám. Ano, je to potom skvělý si to dát do životopisu, že člověk někde dobrovolničil a dostává ty kredity navíc určitě za tyhle ty dobrovolnické skutky. Ty dobrovolnické stáže trvají jak dlouho? Na jak dlouho může ten člověk vycestovat? Nejčastější koncept je v období 6 týdnů. Takže asi tak. Nejčastější. Nejčastější. Ty možnosti jsou, že jsou krátkodobé, střednědobé i dlouhodobé, ale většina právě těch dobrovolnických stáží je krátkodobých, protože i pro toho člověka je to finančně únosné dobrovolničit někde nějakých 6 až 8 týdnů a ne někde na rok. Takže většinou právě jsou takhle krátkodobé, aby to bylo pro obě strany přínosné a zároveň tam člověk prostě mohl přežít. No, to vychází pro ty studenty tak na ty prázdniny. Přesně tak. Ty profesní stáže, ty se týkají čeho konkrétně? Do jakých firem třeba ten stážista může vycestovat? A tady opět záleží na to, jak se toho zhostí každá země, neboť tyto partnerství jsou domluvené vlastně na té úrovni lokální nebo mezinárodní v tom daném státu.
S tím, že ale většinou to jsou firmy, které se týkají marketingu, business administration, business development, nějakého project managementu, spravování sociálních sítí nebo financí, to jsou takové nejčastější. Nicméně poslední dobou se docela rozmáhají i takové jako specifické věci, jako nějakých pár technických stáží tam máme, a nebo stáž v nějaké laboratorně zaměřené firmě. Ale majorita, bych řekla, že jsou právě tady tyhle ty administrations a marketing a tak. A zase, ta doba té stáže je zase krátkodobá, střední doba, dlouhodobá? Přesně tak, ale právě u těch pracovních bych řekla, že jsou častější ty dlouhodobější. I vlastně pro tu firmu je mnohem příjemnější někoho vlastně najmout na půl rok nebo na rok. A tady vlastně ten rozdíl, který jsem omylem chtěla zmínit u té dobrovolnické, že tady kromě ubytování a jídla je vlastně tomu člověku té dlouhodobé stáži a pracovní nabídnutý i plat. S tím, že když je ta stáž krátkodobá, tak tam plat není většinou, ale je tam hrazeno třeba plně ubytování a strava. Děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si organizaci AISEC a povídám si s paní Michailou Sapíkovou a paní Michailou Hruškovou. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci AISEC a povídám si s paní Michailou Sapíkovou a Michailou Hruškovou. Dámy, co je projekt Edison? Edison je vlastně projekt, který pořádáme tady v České republice. Já jsem už dříve vlastně zmiňoval ti dobrovolnický stáží, že každá země si dělá svůj vlastní nějaký projekt, kde pozývá právě dobrovolníky, a u nás je to právě tento. A projekt nicméně během korony prošel rebrandingem, už se jmenuje Edison, ale Youth for Impact. A vlastně ta náplň zůstala naprosto totožná. Zástupci z různých zemí přijíždí do základních a středních škol tady v České republice a prezentují svoji kulturu a přináší vlastně mezinárodní rozlet těm dětem a taky rozvoj v angličtině, protože vlastně to je hlavní komunikační prospekt. Kolik máme zahraničních stážistů u nás nebo je ve vaší organizaci? A v současné době neprobíhá žádná realizace tady tohoto projektu. Vlastně my máme několik hlavních bloků, které během roku probíhají a realizace probíhá v lednu a v únoru, v září a potom ještě máme dvě menší, a to je v květnu a v listopadu. Takže vlastně v těchto měsících máme tady stážisty. Co ty stážisti, kromě toho, že chodí do školy, ještě jiného dělají? A hlavní náplní je teda právě, že ten týden se účastní na výuce a pokud se nepletu, účastní se nějaký 20 hodin, protože by to mělo vlastně odpovídat tomu, že by měli částečně zastoupit nějakého vyučujícího, aby nemusel, aby si trošku odpočinul. Ale vlastně většina z nich je potom ubytována i v rodinách na té škole, takže potom, co skončí výuku, tak jdou s tím žákem domů, účastní se vlastně normálního běžného života, co máme tady v Česku. Takže i oni se učí něco o naší kultuře a co vím, tak právě většina rodin pořádá nějaké výlety s námi, anebo naopak se připravují na tu výuku na tom následující týden, takže tak. Na jak dlouho sem jezdí? Právě na těch 6 týdnů, je to typická krátkodobá stáž. Vy jste to tady zmiňovali, covid a stáže, mi nejdou moc dohromady vzhledem k opatřením, které platily, docela přísné. Tak jak jste fungovali v té době? Jsme, jakož jak říkáte, nemohli jsme dělat stáže, tak jsme vytvořili různé online projekty, ať už to byly vzdělávací projekty pro střední školy ohledně třeba time managementu, self-managementu nebo prezentačních dovedností, a zároveň jsme teda udělali i online projekty takhle pro ty stážisty. Jeden z nich byl Connect the World, což byl vlastně takový předělaný Edison / Youth for Impact, kdy vlastně střední a základní školy měly možnost se během jednoho dne připojit na online událost, kde se právě připojili stážisté a lidi z různých zemí, kde měli možnost právě sdílet tu kulturu, ale bylo to teda všechno online a během jednoho dne, protože hranice byly zavřené.
Ale jinak, co se týče během, kromě vlastně těch stáží a kromě toho, že jsme začali dělat tady ty online události, tak organizace naprosto úplně přešla do online a pokračovala se tak jako předtím. Vlastně nám to i trošku hrálo do karet, že už jsme byli až moc jako soustředěný pouze na ty stáže. A díky tomu covidu jsme si jako uvědomili, že bychom měli rozšířit svůj trh. A jednotlivé pobočky nejen u nás v České republice, ale po celém světě, tak začaly zjišťovat, že vlastně můžeme dělat víc než jenom ty stáže. A ty lokální i národní projekty tak se mnohem jako víc rozšířily. Právě potom jsme dělali sympózium v Brně, které potom na něj byl mnohem větší důraz. A celkově stále jako pokračujeme s těma projektama, že to není, že teďka jako korona už nebo covid ustupuje, ale stále jako i s tímhle tím pokračujeme v těch projektech. Děkuju. Máme poslední vstup. Co plánujete s vaší organizací v nejbližší době? Tak vlastně první věc, která nás teďka aktuálně čeká, je, že budeme měnit vlastně vedení na našich pobočkách lokálních. A se totiž je typický tím, že my každý rok měníme všechny pozice na celou organizaci. Fungujeme takhle už 70 let. Je to docela šílená představa. Mě si to představit, že jsem to slyšela poprvé, tak jsem tomu skoro nevěřila. Takže bude vlastně tady ta změna nadcházet. Další věc je naše národní konference pro naše interní členy. Bude probíhat nábor, takže pokud někdo nad tím přemýšlí, tak doporučuji podívat se na naše stránky. A poslední věc, co bych zmínila, je jeden právě z národních projektů, Youth Speak Forum, což je jednodenní událost, bude se kotnat 15. dubna. A je to vlastně konference zaměřená na cíl udržitelného rozvoje, které vlastně vymyslel OSN, kde budou i spoustu jiných neziskovek, takže kdyby jiná neziskovka se chtěla připojit, tak určitě může. Vy, jak jste o tom mluvili, jste mě připomněli takovou tu hru, jak se sedí na těch židlích a vždycky se všichni zvednou a musí obsadit. Takže u vás to funguje taky takhle. Přesně tak. A vy už jste vystřídali jaké pozice v ISECu? Jo, já jsem začínala jako team leader, kdy jsem pořádala ty příchozí dobrovolnické stáže. Potom jsem dělala ve vedení na pobočce taky ty příchozí dobrovolnické stáže. Potom na té samé pobočce v Plzni tak jsem dělala lidské zdroje a momentálně jsem v národním vedení teďka teda taky pro lidské zdroje. Já jsem teda začínala původně na olomoucké pobočce, kde jsem 2 roky byla ve vedení pobočky, buď to za příchozí dobrovolnické stáže, nebo za odchozí stáže všeobecně. A nyní jsem taky společně vlastně s Míšou v národním vedení, kde jsem zodpovědná za národní a lokální projekty a za vztahy s firmami. Děkuju. Když vyzkoušíte všechny ty židle, kam půjdete potom? To je vlastně krásná věc na ISEC. Ono to není jenom o tom, že každý rok musíte změnit tu židli, ale zároveň se očekává, že zkusíte těžší židli, že budete víc vlastně. Takže naše následující kroky, když budeme vlastně končit, budou buď to na vedení prezidenta ISEC České republiky, nebo třeba do mezinárodní sféry, protože ta organizace, jak jsem zmiňovala, je i mezinárodní a je spousta jiných zemí, které si můžete vyzkoušet. Tak, jakmile se ten člověk dostane do toho národního vedení, tak to národní vedení může zkusit jako v jakékoliv zemi, samozřejmě, když ho přijmou, anebo máme evropské vedení, takže tam taky teďka budou zanedlouho přijímat. Takže kam se vydáme, to ještě není známo, ale určitě chceme jako zůstat v organizaci. Držím vám palce, aby se vám podařilo vyšplhat na tu nejvyšší židli v ISECu. Buďte úspěšní, dělejte to dál, protože je to skvělá příležitost pro mladé lidi, aby je mohli poznat něco nového, naučit se spoustu důležitých věcí do života i do práce. A budu se zase těšit někdy na viděnou. Děkujeme. To byla organizace ISEC a povídala jsem si s Michaelou Sapíkovou a s Michaelou Hruškovou. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.